Sledovat i nebyl kněz Jan. Kněz Jan, ten dopis ještě. Ještě nevíš, co máš dělat. Tak, všichni si otevřete Word, budete vypracovat do Wordu, potom je to uložíte na společný disk. Já vám tady na tabuli napíšu konkrétní zadání, konkrétní úkoly. Vy si ty úkoly přepište do toho Wordu, abyste nemuseli pořád koukat se. A až vám řeknu, tak můžete začít vypracovat. Budete na to mít čistého času 25 minut, aby vám mělo stačit. To je dost času. Najít něco o pozadí té legendy o Říši kněze Jana.